Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Tady je ten spodní, to je vlastně To je nádhera. No ono ten záchod nesmíte používat, když je to takhle ucpaný, že jo? No, krásný kulka. Vavada. Nepákaní hovno. Tak, zkusíme vrtáček. Tak to je nepříjemné. Musím sundat záchod a vzít to tlakem. Asi tlakem. Toto bych vysavačem nenasál. Moc toaletního papíru. Záchod je připojený vlnovcem, který je asi xkrát dražší než hadička, ale přišroubovaný k zemi není nerezovýma šroubama. Asi ty nerezové šrouby by stály moc peněz, takže nakonec budu muset ve finále pravděpodobně nalepit. A vůbec, ty vole, to mě teda se mě povedlo povolit aspoň jeden, aspoň jeden. Že nepovede. A že by... No ty kráso, fakt jo. To bude asi dobrá potupa tady. A určitě to mi teče potrubí, no jasně. Tak. Krásný. Tak nic, no. Tlak hadicu a odsud dolů. No tak. Ty vole. Tak asi ne. Dobře, no. Jo. Takže kyblovačka. Ty vole, s tím nejde otočit. Tam je to zase přes nějaký hrany nebo přes něco, no to mě poser. Fakt. To prostě není možný. Tady můžu být taky lozička. Ty vole, to vůbec se nechce dopředu prostě. To se zasekne na cestě zpátky a nechce se to vrátit. Toto prostě, ty vole, to není možný. Co tam do hajzlu je? Tam je nějaký debilní ohyb. Ne, prostě ne, to dál nechce. Vytahuji všechny ty sračky ze spodu a napouštím tam čistou vodu.
To prostě nechce dál. Kdyby to bylo o trošku víc červená, tak to vypadá jak prdelačka. No ale určitě to tak teda nevoní. Ty vole. Dívejte se, to je paráda, ne? Fuj. Já si to vyfotím, jo. Jo, klidně. Kurva. No, to není možný. To není možný. Toto budu vynášet až do večera. Co to je, ty vole? To netuším. To vypadá jako kořen. Nebo něco takového. Všechno vrací zpátky, všechno. Naprosto všechno. Zase na druhou stranu teď už je to tak naředěný, že bych tam mohl poslat spirálu. Máte správce nebo někoho takového? Jasně, to už měl být dávno tady. Po 2 hodinách práce zjistím, že tady správce. Úžasný. Že to budu čistit roťasem. Paní domácí, já jsem se vás ptal, jestli používáte vlhčený ubrousky, že? Jo. No, a vy jste mi řekla, že ne, že? No máme takové ty splachovací. Jo, ty jsou stejně na hovno jak ty ostatní, a odsud tahám. Teď mám plnou spirálu namotaných vlhčených ubrousků. To bude asi příčina, vlhčený ubrousky. Ty vole. Jasně, jo.
tomu říkám had. Tak přes tohle ve 125, jestli je to tažený do 125, bych se svým tlakovým čištěním nikdy neprošel. Ty vole, to bude pořádná sbírka. To bude pořádná sbírka. Ty vole. Tak to je mazec. No, tak odpad bude odtíkat. To je ta dobrá zpráva, když se mě to povede vytáhat většinu ven. Jo. Což by asi mohlo. Často já se divím, co lidé mají zvykem. Zápasil jsem v potrubí, božky s kočkolitem. No ty vole. Práce pestrá je, ale také těžká. Když To vědět, tak jsem tam šel hned tímhletím. potkaní se radují, jim přijde vždycky vhod. Než odpadem k ním připluje jídla hlavní chod. Maslota se na stěny může To je lepit ňamka. svědem. Vždycky se Lidi, nedávejte ty vachčený molusky do záchodu. Pak to stojí moc peněz. Platíte za ně dvakrát. Jednou za utření prdele a po druhý, když vám je někdo vytahuje. můžete jen láteřit a do hlavy se být. Co jste všechno museli na to odpadu lít. Vole. Latina pulsuje a v potrubí to šbrunká. Začíná se vytvářet Splachovací. vody tůňka. V tuhle chvíli každý své plány rychle mění. Hledá, kdo by zbavil je jeho utrpení. Žaludek ten se bouří, opět brzy zrátím. Pošatuji vaší práci královsky a platím. Přijeďte co nejdříve, o život mi běží. Ve sprše mi exkrement spokojeně leží. To má konec, šmejde. Jak doktor chirurgie, bude se tu provádět kanáloskopie. Aspoň, že tu nemáte půlskou, nejraději pronikám 50. Tady máte kádečko, tady zas kalejdu. Tady máte malý stát, co samozřejmě tady zase obrovský vytvořili řádku. Jeden vašeho ptánu vám dáme památku. Tady máte kágečko, tady zas kamenino. Tady máte malý stát, co samozřejmě tady zase obrovský vytvořili řádku. Jeden vašeho ptánu vám dáme památku. Nevím, zdali projde tlakové čištění. Do auta si dojdu, hátit si tam suneme. To je masakr. A slyšíme desku v rouze rotovat. Paní domácí, nebojte se, nemusíte plakat. Ještě malou chvíličku a můžete jít kakat. Ve sklepě se hovínko nevrátí tvár zpět. Můžete mě opěvovat, písně na mě pět. O pane instalatér, ty jste moje rodina. Nezojte si Úlovek. Ty krávo. Tak tomu říkám ocas. Tak to je masakr. To si musím vyfotit. To je bomba. Pěkně to ta spirála namotala, moc pěkně. Pěkně to namotala, šikovný. Hodná holka, hodná. Ty já bych to potřeboval urychlit trošku, to tady budu dostávat dolů. Ty vole. A ještě, bych tam ještě viděl nějaký gumičky nebo něco.
Jo, to vypadá... Jo, to je tampon. To je bílá myšička. To je tampon, no jasně. To je tampon. Hele. Tak i tamponek tam byl. Ty vole. No ne, to budu muset po pořadě. To prostě z toho dostat je. Ty vole, tak to jsou největší ubrousky, co jsem kdy vytáhl tady tohle. To je fakt masakr. Větší várku jsem ještě ven nedostal. Viditelnou. Toto je mazec. A vypadá jak párátko, a to už je taková třešnička na dortu. Ale jde se mě to vytočit. Bylo by to super, abych to nemusel do prdele děcko z toho šklubat. Jo, nádhera. Tak, teď to projedu tlakem. Doufám, že odplavím zbytek do prdele a končíme. Pěkná úroda. Moc pěkná úroda. Krásný to je. Doufám, že teď to tam má profičí a nebude se nic vracet. No dobře. Tak ještě neprofičí. Ty vole, kolik tam toho ještě je, těch ubrousků? No ty pičo. Tak znovu. Ty vole. Jo, to je to, co jsem právě nechtěl. Ano, proto tam byl ten kus. Tak znovu. Znovu spirála. Ještě tam toho asi víc, než bych chtěl. Ty vole, kolik je tam toho narvanýho pičo. Lehčenej. Jak nečekané. A už to tu má.
na díl. To nebude začát. Tak já myslím, že by se neměl nic vrátit. Doufám, že se nic nevrátí. Aha, dobře. Tak ne. Tak je to ještě ucpaný. Toto není. Kolik tam toho v tom potom? A šivárka. Bude navrtávat trošku líp. Ale šivárka. Ještě bych mohl zkusit do vytahovák. Další vlhčený ubrousky. Furt tahám dokola, tam musí být velká hromada. Já bych potřeboval přístup někde ze spod, abych to mohl vybrat z druhé strany, to vytahat tlakem, že jo, ale takhle co hovno. To tady budu tahat Bůh ví dokdy. To je prostě práce na houby. Nic nevyteče, všechno se to vrátí, tam toho musí být ještě hromada jako prase. Teď jsem při zpáteční cestě vytahl asi 4 ubrousky, což není nic moc, ale hlavně vrták na špici byl volný. Tak tam zkouším teď pouštět, tam byl přímý vrták, tak tam zkouším teď pouštět křížovej a uvidíme. Je taky možný, že ty vlhčený ubrousky ještě skrývají nějakou další překážku vepředu, tak se zkusím přes to dostat. Teď se uvidí. Teď jsem na něco narazil. Tak teď se uvidí, jestli se mě bude vracet voda zpátky nebo ne. Protože tam něco povolilo. Hodně tam něco povolilo. Tam je hladina. To netíká na hladinu, takže sice možná něco povolilo, ale určitě ne všechno. Zůstala mě tam uvězněná spirála a nejspíš ji asi nedostanu ven. Hurá! 4 hodiny jsem s tím jebal, jenom jsem zapnul kameru a povolila, zaplať pánbu. Už jsem fakt myslel, že ho nedostanu ven. Ještě jednou tam pustím tlak a pokud to nepovolí, končím. Už na to dneska nemám sílu. Jsem tady o 11:45 a je za 10:04.
nejdu. A už toho mám dneska opravdu plný zuby. To potrubí teda neodtíká, odspávka je někde mezi 7 až 9 metry daleko. Je potřeba kontaktovat správce, zjistit co, jak, odkud se tam dá vlez ze sklepa, nebo po případě někde seknout zeď a jít tam, odsud tam se to možná bude vytáhat, a nebo jít zvenku, do nějaké revizní šachty, z revizní šachty zvenku vzít to prostě po spádu směrem k sobě, tam by to byla brnkačka, ale takhle to nejde, takže nevyčištěno. Dál na další zakázce.